Ahoj všichni, já vás tam u dnešního videa a v dnešním videu ještě než začneme a než uslyšíte moje klasické intro, tak vám chci říct, že jsem si udělala účes podle mé nejoblíbenější hrdinky a to Rey ze Star Wars, ale teď už můžeme jít rovnou na video. Tak jo, takže dnešní video bude opět malinko jiné, nebo ne úplně jiné, už se tady tohle video objevilo, ale za poslední dobu dlouho nebylo, takže si myslím, že jste se na ně hodně těšili. Já jsem se na ně těšila a proto ho dneska přináším. Takže v dnešním videu si ukážeme opět můj kruh, na kterém jsem cvičila na turné, ale nejenom na turné, protože před turné jsem pár měsíců jezdila vlastně na tréninky, takže v tady tom videu můžete pár záběrů vidět. Vám alespoň malilinko tento sport aerial hoop zalíbil, tak se vám zalíbí i tohoto video, protože bude celé o něm. První věc, kterou bych ovšem chtěla říct, je, že jsem před pár dny, možná týdny, dala na Instagram fotky v jednom speciálním oblečení přímo na aerial hoop, nebo taky na pole dance, a to uvidíte právě teď. You and me stuck on the ocean now, nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay. And it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were wrong. Protože je to vlastně takový krásný červený setík, který je z kolekce Sticky, a Sticky je vlastně taková kolekce, že vy když prostě nějakým způsobem si sednete, lehnete nebo cokoliv uděláte na tom kruhu nebo i na tyči při pole dance, tak se k tomu přilepíte, protože to Sticky se vlastně teoreticky k tomu přilepí, přichytí a jste vlastně v bezpečí, protože není tak jednoduchý z toho sklouznout nebo spadnout. Mám na sobě ještě druhou věc, kterou vám ukážu přímo v akci na mém kruhu. A nevím, jestli vám úplně chci teďka se zvedat, asi nechci, uvidíte ho potom rovnou při akci, ale je to teda takovýhle krásný overall. Kdybyste se chtěli podívat přímo na e-shopu, tak vypadá teda takhle, jmenuje se to Bodysuit Get Černý. A jak můžete tady malinkým písmem vidět, tak je to všechno z e-shopu Europoles, neboli když se podívám nahoru, tak je to www.tanečnityče.cz a tam si můžete najít jak ten první setík, tak tenhle ten overall, pokud by se vám to líbilo, mají tam spoustu dalšího jiného oblečení. Já jsem tenhle ten sport vlastně viděla poprvé u jedný skvělý americký vlastně, teď už youtuberky, jmenuje se Sophie Dosey, určitě ji spousta z vás zná, protože dělá prostě gymnastickou hadí ženu a
kruh tohle to všechno dohromady. No a hrozně se mi to u ní líbilo, tak jsem si řekla, že bych mohla taky vyzkoušet teda něco takového. A chodila jsem na hodiny, moje trenérka byla úplně skvělá, ale teď už tam nechodím, protože teď jsem se rozhodla víc spíš věnovat gymnastice. Ale aerial hoop stejně pořád dělám, mám ho totiž doma a mám nový kruh, takže ten se za chvilku ukážeme. Na tour jsem měla zlatý kruh a teď mám růžový, což je úplně, miluji růžovou barvu, takže růžový kruh je úplně úžasný. No a tím bych asi tak nějak skončila okecávání, protože vím, že se asi všichni těšíte na to, až vám konečně ukážu celou konstrukci a ten kruh. A ještě jednu věc bych řekla o tom kruhu, protože se mě spousta z vás ptala, jestli teda si musíte kupovat celou konstrukci, protože přece jenom ta A-frame konstrukce není úplně cenově dostupná pro všechny, tak nemusíte, protože takovýhle kruh se dá zavěsit buď to na trám nebo na strom, protože on tam má vlastně takový uchyt, kterým vy vlastně přiděláte lano, no a tím lanem si můžete zavěsit na strom, klidně někde v lese, je to úplně jedno, nebo na trám, protože doma určitě spousta z vás trámy má, kdo ne, tak si ho může zavěsit právě na ten strom. No a já jsem se rozhodla pořídit si tu konstrukci, protože já jsem ji potřebovala na turné, no a kdo jste byl na Lea Tour, tak určitě máte spoustu fotek a videí s mojí konstrukcí, protože v rámci celého tour v polovině představení bylo představení na kruhu a bylo to super a možná bych vám mohla v dnešním videu ukázat pár prvků, který si z té sestavě pamatuju, takže to by bylo teda konec toho okecávání a my jdeme se podívat na celou konstrukci a můj nový kruh. Tak, až jsme tady a můžete vidět teda šíleně svítí sluníčko, ale můžete vidět, jak hodně vysoká ta konstrukce je. Já si vás musím takhle blíž, protože tady můžete vidět, že vlastně celou tu konstrukci drží takhle pytle, no a v nich se nachází písek, protože písek je vlastně těžký, když ho dáte hodně, takže na všech čtyřech nohách, tady vidíte mě, kameru a mikrofon, na všech čtyřech nohách takhle můžete teda vidět ten písek. Díky němuž já s tou konstrukcí nespadnu. Tadyhle teda pokračujeme takhle tou konstrukcí. Můžete se podívat, jak vlastně je to řešený, pokud vás to zajímá, pokud ne, tak už jdeme dál. A tadyhle mám takovouhle tyč. No a já mám teda dokoupenou ještě prodlouženou tyč, která má 2 metry, abych vlastně, když dělám složitější cviky, tak abych si nepraštila o některou z těchto tyčí. Takže to tam mám. Tadyhle mám takhle krátké lano, ale jak jsem říkala, pokud vy budete chtít třeba na strom nebo na trám, tak bych doporučovala určitě delší, protože tohle to krátké je jenom takhle jako spíš na doma nebo na tuhle konstrukci. No a můžete vidět můj krásně růžový kruh. Tady jsou ještě provazy a já. A my bychom se mohli asi rovnou vrhnout nahoru. Takže když jsem začínala na turné, tak jsem začínala tím, že přišla jsem ke kruhu a nejdřív tady mi to nepůjde, protože jsme na trávě, ale nejdřív jsem se takhle roztočila, aby jsem si vlastně ten kruh zatočila, protože jsem ho potřebovala vlastně co nejvíc roztočit, aby se potom se mnou takhle točil, ale já ho mám teďka daný na karabině a ještě ke všemu na provazu, což znamená, že se to točí samo od sebe. Tak jo, jako další byl nástup a ten byl úplně jednoduchý. Jenom vlastně vyšvihnete první nohu, abyste získali trošičku větší nášvih a pak tou druhou vyskočíte takhle nahoru a zachytíte se jednou nohou. Teď vy mě neuvidíte, takže počkejte, já si vás dám níž. Takže teď přichází vlastně další cviky, které byly po tom nástupu. Tam dole už si nepamatuju úplně přesně, jak to bylo. Z téhletý pozice se úplně jednoduše dostanete nahoru a to tak, že tam provlečete druhou nohu, chytnete se na obou stranách kruhu a dvěma až třemi úchyty se dostanete takhle nahoru. Nejlepší posed na kruhu je tenhle, protože vlastně to je takový posed, kde držíte dobře balanc. A pokud chcete, tak si můžete dokonce i lehnout. A nebo zkusit nejjednodušší cvik, který mu se říká Moonman, neboli muž na měsíci. A to jsou teda jedna noha tady a druhá noha tady. Pokud doma máte kruh, který můžete zkoušet, tak je docela, že zabírá na břišní svaly, ale jinak je úplně jednoduchý. A to tak, že si natáhnete nohy. Halo, můžeš se otočit? Diváci na mě nevidí. Takhle se chytnete jednou rukou a zkusíte ležet.
A tomuhle cviku se říká kofín a je v podstatě jednoduchý, jenom zabíráte břišníma svalama, abyste zůstali rovně jako prkno. Cvik, který jsem dělala já, ale vám rozhodně nedoporučuji, ale ukážu vám, tak byl takový cvik, kde si sednete rovně, pomalinku vlastně sjíždíte dolů a dáte nohy nahoru. A tomu teda nevím, jak se říká, ale je to jeden z náročnějších, protože vás strašně bolí záda a vlastně když nemáte správné oblečení, tak můžete z toho kruhu sklouznout. Takže na tohle by třeba bylo dobré to styky, který vás tady takhle chytne a vlastně nemůže se stát, že byste spadli teda nějakou svojí hloupostí, ale jinak určitě to oblečení by pomohlo. Jen já jsem si vybrala, že si dneska vezmu na sebe tento overall. Další cvik, který vám ukážu, tak je cvik, který mám hrozně moc ráda. Sednete si normálně, zachytíte se nohou a vyhoupnete se úplně celý takhle nahoru. A tady odsud se dá dělat spousta věcí. Nejenom takhle ležet, kde v podstatě odpočíváte, ale můžete dělat tohle, nebo tohle, nebo tak. Ale tady u tom si pokud možno dávejte co největší pozor, aby nebylo takovýhle vedro jako teď, protože mě hrozně klouzaly ruce. A taky vlastně nemám teďka na sobě styky oblečení, takže mi to fakt klouzalo. A něco jenom pro ty, kteří se rádi baví a neradi se učí, tak moje oblíbená věc je se chytit tady takhle nahoře a jen tak se roztočit a zvednout nohy. To je, sice se vám motá hlava, ale jinak je to hrozná zábava. A naposled na tom kruhu vám ukážu jeden těžší cvik, který jsem vůbec nezahrnula do svého turné, protože jsem se bála, že by se mi ne po každý mohl vyvíst, ale teď vám ho ukážu, protože teď jsem doma a záběru mám kolik chci, takže jdeme na to. A tohle to bude všechno z dnešního videa. Takže já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, zanechte mu palec nahoru. Pokud se vám líbila konstrukce, kruh, oblečení, sticky set nebo cokoliv dalšího, dole v popisku videa si najdete e-shop. A já děkuji, že jste se podívali, mějte se krásně a ahoj.